Takže máme ochutnat negušský pršut, jeden z nejlepších, nejlepší na světě. Můj život je pršut. Teď vám ukážu největší udíl, kterou jsem kdy viděl, a je to opravdu rád, kdyby se podíval. Přátelé, já vás vítám, máme druhý den, druhý díl a dneska jdeme tady s místníma rybářema, s Braňou a Milanem, jdeme chytat ryby. Mám tady zase svého průvodce, aby nám to tady všechno překládal a hlavně tady se tady chytit hodně velký ryby, takže se na to těším, protože já jsem rybář vášnivý, takže si myslím, že doufám teda, že něco chytneme. Takže Milan, Braňo a nás už znáte. A jdeme na to. Jdeme na věc. Se na to těším, Igore. Chytneme něco? Já doufám, že budeme úspěšní. A tamhle už vlastně začíná moře. Ano. A tady je moře jaké? Jadranské moře a rybařit budeme v ústí řeky do moře, protože podle expertů zdejších tam nejlépe berou. Aha, super, tak už jsme skoro u toho. Mrkni na to, hele, to je nádhera. To je moc krásný, ale. Je, proto jsme tady. O 2 hodiny později, jo. Přátelé, stále nic, ale my vytrváme, něco chytneme určitě. Je to tak, Igore? Bezpodmínečně. Přátelé, po 2 hodinách stále nic, ale já to pro vás udělám, já tu rybu chytnu prostě dneska. Takže vytrvám a vytrvám. Není možné, ne, Igore, nic nechytit. Můj kamarád říká, že jsem hovnochyt, když nic nechytneš. A toto není náš případ. My chytneme nějakou pořádnou velkou rybu. Možná, že budeme štěstí na delfíny, ale těžko říct. Minulé tady viděli. Do dna, živeli. To přátelé, na ten rybolov. Tak Igore, jelikož jsem, jak se říká, hovno chytil, tak jsme tady v restauraci. Jsi říkal, že to je nejstarší restaurace tady. Jsme v restauraci Kod Miška a je to nejstarší rybí restaurace v regionu. Nejlepší ryba zde. Saint-Pierre. Rybu já očistím na 2 taníra. Chceš očistit, aby očistil on? Na 2 taníře. Chvála. Ta schutí do toho. Ptám se tě, teda. Nyní se tě ptám. Bereš si za ženu, nebo? Tak Igore, hele, tady píšou dobrodošli bar, tak tady je bar za těma dveřma. Tak myslím, že nastal čas vysvětlit fanouškům, co je to za bar. Jsme v baru. Jsme v baru s velkým B, město se jmenuje Bar. Za našimi zády je jeho část, která se jmenuje Starý bar. Stará, pamatující ještě starou římskou říši. Pevnost. A jméno bar pochází z toho, že se toto jmenovalo původně Antibary nebo Antivary, neboť tamtím směrem zhruba 250 km přes Jadranské moře je italské město, které se jmenuje Bari. Taktéž máme trajekty Bari, Bar a zpět. V Itálii Bari, zde Antibary, dnes pouze zkráceně Bar. Tady ta díra, tady to vchod, není do baru, ale do toho starého města.
které jste měli možnost vidět z výšky. A my nyní se projdeme jeho jedinou starou uličkou, která se jmenuje Kaldrma, což v překladu do češtiny značí dlažba, neboť půjdeme, jak vidíte, po historické dlažbě, která zde byla položena v květnu letošního roku. Super. Tak jdeme. Jdeme. Tak přátelé, my se teď nacházíme v restauraci u Elmira, který nás pozval sem a ukáže nám 6 typických jídel, který se vlastně vaří v Černé Hoře. Jsme v restauraci Vrata Bara. A já jsem myslel, jak se jmenuje to jídlo celý, jako víš? Sekret. Dobře, tak jo. Tak začneme první tajemství, OK. Ovdje je 20% mesa jagnjetina, 80% čista junetina. I začinje koje ja vam ne smijem odati. To máme tajemství šéf kuchaře. Tak. Máme tam Ja jehnětinu tome neću da pričam. a máme tam starší telecí maso, že jo? Evo da vidite. You understand? But it's very ukusno. Puni se sirom, trapistom i pršutom. To bude asi velice dobré, protože bude plněný samýma dobrýma ingrediencemi. Neko radi sa tijestom, a ja radim sa mesom. Takže teď tady vlastně rozválel to maso, naplní to prošutem a sýrem. A to půjde na grill tady na rožeň? Tako je. Aha. To odložimo. Teď odložíme tuto specialitu a jdeme se vrhnout na další. To je jagnjeća rebra na žaru. Takže to je vlastně jehněčí žebro a dělá to vlastně na grillu, jako jo, otáčí to na rožník. Yes. A je zajímavý, že tam je jenom mořská sůl, horbozrna a olivový olej, nic víc. Takže jenom takováhle jednoduchá věc. A teď to dá na rožeň, bude se tam točit. Albír, jak dlouho to je rožník? Jak dlouho? Koliko minut? A zavisi koliko kila. Zavisi. A toto? Od 40 do 60 minuta, zavisi od kilaže. Čisto bukovo drvo, znači čisto bukovo drvo. Nije oštro. Ajde. Teď tady dělá telecí ledviny, jo? Tako je. Telecí Tu ima ledvina. prvo luk, garlic, peršun, so, biber. I Takže sůl, pepř, česnek, cibule. Yes. A olivo olej, jo? A už nám finišujou telecí ledvinky. I puštamo da diše. Delikates. U Crnu Goru delikates.
nasákne, tak. O, nevadí. Sorry. Nevadí. Sorry. A takhle. Takhle delikatesa, Černá hora. Tak ochutnáme. Castroporno. Super. Približite ruku na 5 cm od žara. I kad brojite 1, 2, 3. 1, 2, 3. Znači, ne smije, to bude ideálne. My tady otestujeme, jak má být správně rozpálený ten grill. Takže raz, dva, tři, OK? Takže raz, dva, tři. Jo, a už to začne pálit. Finito, je to akorát. Super. Tady vidíte třeba, že tady dělá 6 jídel a má tady krásně uklizeno, jo? Všechno to funguje. My mu tady teda trošku překážíme, ale krásně prostě se s ním vypořádává, jo? On tady v této restauraci vlastně vaří jako jediný, občas to zaskočí manželka, ale i tak to prostě zvládá. Castroporno. Dobre. Chvála. Zdravím fanoušky mistra Malka. Zdravie, panúšky mistra Malka. Super. Co? Super, čau. Přátelé, a my jdeme jíst. Přátelé, Almír nám tady připravil takovou typickou večeři, která se prostě tady v Černé Hoře jí, všechny ty jídla, které má nejraději. A Almíre, já ti mnohokrát děkuji. Chvála. Super, všechno krásné, super. U svakom slučaju, žao mi je što ne znam da pričam češki, jer čovjek koji zna jezik je bogatiji. Nažalost, ja ne znam, da će Bog možda i to nekad da naučim. Kao i što sam vam rekao prošli put, zadovoljstvo je bilo moje, što ste došli u moj restoran, Vrata bara, da nas posjetite i opet ponavljam, Česi su naši veliki prijatelji i naši veliki turisti i kad dođu jedna zaista gospoda koje mi volimo, želimo i u buduće da sa nekim ovako specijalitetima dočekamo. U svakom slučaju,
Veliko hvala velikoj Češki od male, ali vrijedne Crne Gore. Da ste nam dobro došli. Otvorite vrata bara, okusite kvalitet i tradiciju, da ste nam došli. Jan, hvala puno vama. Chvála, Čau. chvála. Tady není nutno překládat, protože jste určitě tomu rozuměli, že zve každého Čecha, který tady bude na jeho speciality, až dveře jsou otevřený prostě, jo? A rád vás přivítá. Super, super. Ćao, čao, čao, Čau, čao. čau. Ćao, My Češka. tady máme ještě nějakou Ćao, prácičku. Češka. Zdraví Franušky, mistra Malka. A super. Eto. Prošao sam svijet i bijel i vidio čuda mnoga, ali ništa vrijedno nije zavičaja moga, ali ništa vrijedno nije zavičaja moga. Niđe tako vetrih noći, niđe tako rujne zore, niđe nebo nije plavo kao iznad Crne Gore. Niđe tako vetrih noći, niđe tako rujne zore, niđe nebo nije plavo kao iznad Crne Gore. Živjeli. Čis. Živeli. Živeli. Bar se diže stari, ko za maki si